Ahoj děti, probíráme stranu označenou ch2. Nyní se pustíme do třetího cvičení, kde mi prosím hlas přečtěte zadání. Děkuji, slyšel jsem přečti, vyber a napiš. Na toto cvičení se připravíme interaktivním cvičením. Takže budete číst. A nyní vybírejte. Barva nebo ukažte. Kuchař kaší míchá. Vyberte. Pochod byl dlouhý. Počkám, až vyberete. U lesa stojí chata. Socha tam stát může, ale probíráme písmeno ch, tak chata. Úkol je bez chyby. A doufejme, že váš úkol, který nyní vypracujete, bude také bez chyby. Přerušte video, vyřešte a vraťte se. Ještě porovnáme řešení. Máte hotovo. Podíváme se na řešení. Takže nejdříve jste přečetli potom vybrali a nakonec jste napsali. U lesa stojí chata. Slovo chata, ch a t a, a na konci tečka. Kuchař kaší míchá. M, I, H, A. Jsou tady čárky a tečka na konci věty. Pochod byl dlouhý. d l o -h -i. Tvrdé, dlouhé a tečka na konci. Úkol je bez chyby. Slovo chyby, ch i b i Obě dvě jsou tvrdá i. Tak máte? Výborně. Já věděl, že to zvládnete.